Ahoj moji milí příznivci, vítám vás na mém kanálu Vědma Marta a dneska u dalšího mého nového videa, a to je čas období štíra. Takže 23.10. krátce po půlnoci vstupuje sluníčko do štíra, kde bude až do 21.11., kdy se posune potom do znamení Střelce. Ale nyní se budeme zabývat štírem. Štír je třetí vodní znamení, ve zvěrokruhu obsazuje 8. dům zvěrokruhu, vládne mu planeta Pluto, druhým vládcem je Mars. V tomto čase je už skutečně podzim. Dny se zkracují, noci se prodlužují. Období štíra je nazýváno obdobím transformačním, protože 8. dům, který obsahuje, je dům smrti a zrození. Do 8. domu patří taky peníze a sexualita naše. Tak toto jsou témata vlastně štírovská, plutonská, ano. S tou transformací, s tou smrtí vlastně je taky spojován svátek zemřelých, dušičky, které už patří vlastně do období štíra, ano. 1. a 2. listopad. V Americe slaví svátek Halloween, hodně se to tady u nás převzalo. Děti chodí, vyřezávají si ty dýně, nějaká různá strašidílka, jsou i nějaké ty lampionové průvody, chodí v maskách. Ale jako já osobně tady v tom americkém svátku Halloweenu, já v tom teda nic nevidím, i když ta mladá generace to nějakým způsobem oslavuje a obdivuje. Já jsem spíš pro ten klid a pro to rozdímání, pro to napojování se na ten duchovní svět, na ten svět, který je za tím duhovým mostem, ten most vlastně po němž přešli naši příbuzní, blízcí, známí, kamarádi, prostě zemřelí a my na ně máme v čase, kdy je svátek zesnulých, vzpomínat. A právě, jak jsem řekla, patří to do oblasti štíra, protože štír je dům smrti a zrození. Víte, že ze smrtí tím, že člověk zemře, že odejde, že jeho fyzická schránka se prostě uloží, tak ta duše ale pokračuje dál a v nějakých dalších dimenzích, někde jinde zase, v jiných časoprostorech prostě žije. Proto je to smrt a zároveň zrození, protože vlastně tou smrtí fyzickou nikdy nic tady nekončí pro nás, ano. Štírům je vlastní podzimní taková melancholie. Jo, oni jsou takový velice tajemní, v hluboké sebereflexi. Ty temné stránky štíra jsou někde hluboce v nich uložené a čekají tam na tu transformaci, aby z té tmy vyšli na světlo. To je právě ten přerod, to je právě ta transformace. A protože vždycky říkám, to, čím to znamení vládne, to, co je mu vlastní, to se potom týká nás všech, kteří vlastně v tom období procházíme. Tudíž v období štíra my všichni budeme procházet nějakou transformací, nějaké naše stíny mají vystoupit a mají se prostě přeměnit v to světlo, v nějaké uvědomění, že všechno špatné je vždycky, jak se říká lidově, i k něčemu dobré, protože když člověk prostě přetaví ty svoje temné stránky v ty stránky světlé, je to určité učení, je to určitý posun a ten čas štíra vyloženě nás k tomuto jako nabádá a vede, ano. Štír, když si stanoví nějaký cíl, tak za ním jde. Je prostě těžké štíra od nějakého svého cíle a záměru odradit. Oni jsou doslova neochotní přistupovat na kompromisy, ano. Prostě když štír něco chce a vy ho z toho zrazujete, tak se s ním můžete lehce dostat do konfliktu. A on zaútočí tím svým bodcem jedovatým přesně tam, kde vás to bude nejvíc bolet. Určitě, kdo máte vedle sebe štíry, ať už jsou to partneři, nebo kamarádi, nebo spolupracovníci, někdy i třeba děti, tak prostě víte, že ten štír, i když je třeba malý,
nebo mladý, tak zkrátka dovede, jak se říká, zaútočit přesně tam, bodnou do toho místa, kde nás to nejvíc bolí. Takže určitá pomstychtivost a žárlivost taky patří k výrazným negativním vlastnostem štíra. Ano. Zase na druhou stranu štír je velice intuitivní a je taky kreativní a vyznačuje se ohromnou silnou vůlí. Je houževnatý. Jo? Touha a houževnatost je to, co ho popohání. Jsou to spíše osoby mlčenlivé, kdo právě máte ty štíry vedle sebe nebo znáte štíra. Víte, že působí melancholicky a má prostě svoje tajné, takové ty schránky prostě uzavřené, jako vydolovat z něho něco, nějaké jeho tajemství nebo třeba nějakou jeho bolest. Jako štír se vám jen tak neotevře a on si tam vždycky něco nechává prostě pro sebe. A vystupují opravdu tak melancholicky, vyzařuje to z nich, takový jako melancholický klid, jsou ale velice inteligentní a mají ohromné rétorické schopnosti, ano, štíři. Když máte štíra za přítele, je to velice fajn, protože ten štír přítel je spolehlivý, ve všem nápomocný, ale běda, když si ho znepřátelíte. Když si ho prostě něčím, že třeba na něho ušijete nějaký podvod, nebo ho zklamete, nebo ho podvedete, tak zkrátka tímto si ho znepřátelíte. A toto mě tady jde hlavně za štíry muži, protože muži jsou vášniví milenci, ale taky jsou neuvěřitelně žárliví. A tady, co se týče těch vztahů, jakoby partnerských, mileneckých, tak tady vždycky říkám ženám, pokud mají vedle sebe štíra, ať už je to manžel nebo milenec, pozor na to, jo. Je dobré ho mít za přítele, ale běda, když si ho znepřátelíte. To je potom problém. Štír je de facto dost takový rafinovaný. V mezních situacích se prostě štír zachová přesně tak, že má chladnou hlavu, uvažuje takticky a ví, co dělá. Zvažuje každý svůj krok. Jo? Jeho druhý vládce je Mars. Beranům vládne Mars jako prvovládce a Beran jde spíše s hlavou horkou do akce. Ale tady štír jde s hlavou chladnou a uvažuje opravdu takticky. Právě Pluto, který je prvovládce, Pluto neboli Hades, je bůh podsvětí. To znamená, že jim umožňuje takovou konfrontaci těch svých vlastních, ale i kolektivních zároveň traumat a vůbec nahlíží na veškeré temné stránky lidské podstaty. To je štírům jakoby nejvíc vlastní. A toto nás bude čekat v čase štíra. Že se tady můžou právě nějaké ty temnoty, věci uložené v hloubce vytahovat na povrch, ať už to bude v našich osobních životech nebo v těch společenských, ano. Ten druhý vládce, ten Mars, ohnivý bůh války, zase propůjčuje štírovi teď a tady ten moment takovou rafinovanost, že, jak říkám, rafinovaně útočí, ale je u toho klidný, chladný a rozvážný. Všechno dělá promyšleně. V čase štíra každý v sobě necháme každoročně a tak stejně i letos vždycky něco umřít, aby se v nás mohlo narodit něco nového, nebo skrze nás, aby se mohlo narodit něco nového. Každý v sobě kus něčeho, kus sám sebe necháme umřít. Jo? Nejlépe ty věci, o kterých víme, že nám nedělají dobře, že nám nesvědčí. Jo? Tak ty bychom měli nechat umřít a měli bychom v sobě nechat zrodit něco nového, lepšího, co nám bude ku prospěchu a co nás bude zase posouvat na té naší duchovní cestě. Jak vám vždycky říkám, vypichuju nějaké ty zajímavé datumy z času, kdy teda vládne konkrétně, jaké znamení teď teda vládne od toho 23.10., tedy slunce ve štíru. A
ten říjen celkově, protože to bude poslední třetina října patřit štírům, ten říjen celkově byl měsíc velice náročný. A nebude to tak ani jinak teďka, když už z vah přejdeme do štíra, ten konec října bude náročný, ano, protože od toho 28, asi tak od 28 až do 31:10 se bude Merkur pohybovat znamením štíra. Ano, Merkur. Vytvoří opozici na Urana v Býku a na stálici Algol. Algol je hvězda, které se ještě jinak taky říká hlava medúzy. Je to jedna z hvězd velice nepříznivých. Ano, nepříznivých. A doslova ta konstelace, ta opozice, co se tady vyskytne, Merkur, opozice Uran a Algol, který vlastně budou vlastně spolu jakoby se objímat, bude to velice nebezpečná konstelace. Jo? Jaký to donese výsledky, jo? Co zase prostě se uděje, my to uvidíme nejlépe v přírodě. Kdy zase může nějaká sopka soptit, může se zase země hýbat, jo? Protože Uran je teďka v Býku, což je vlastně země, ano. A Merkur, který bude ve štíru, tak je normálně vládcem Pany, což je země, a vládcem blíženců, což je vzduch. To znamená, ve hře bude opravdu vzduch, země a může se to opravdu třást, ano. A můžou tu být i nějaká válečná tažení, ano, nějaké válečné vřavy, výbuchy, ohně, sopky. Mezi lidmi můžou být i takové jako výbuchy hněvivé, emocionální, protože ještě pořád je Mars v raku a rak je voda, štír je voda, to znamená zase tu bude přehršel emocí a ty emoce mohou být opravdu jako zlostné, válečnické, negativně, jakoby bojovně zabarvené. Takže dramatický děje čekejme hlavně v té přírodě, ale i ve společnosti. A samozřejmě potom znamení, že jo, Býk, štír, blíženec, zase ty znamení, kde, nebo i ti raci, i ty váhy, kde ještě pořád vidí černá luna. Zase tady budou prostě určitá znamení, která to nejvíc jako hodně pocítí. 1.11. budeme mít pak novoluní ve štíru a 15.11. budeme mít úplněk a ten úplněk bude v Býku. Takže tohle jsem vám chtěla říct. Řeknu tady jednu hezkou konstelaci, 31.10. a vlastně i toho prvního, kdy bude novoluní ve štíru. Budeme mít Merkura ve štíru a Marse v raku. A ještě pořád je Saturn v rybách, to znamená, tady ta vodní znamení vytvoří trigon a tady ten dušičkový čas při tom trigonu bude nám otevírat brány vlastně k těm druhým světům, k těm světům, kde máme ty naše právě odešlé, zemřelé duše. A my v takovým, jako bych řekla, mystickým časem, mystickým okamžiku tady toho trigonu vodního se můžeme napojovat na ty naše blízké zemřelé. Jo, my na ně vzpomínáme, ale zároveň můžeme se s nimi, protože to jsou v čase dušiček, je vlastně ten závoj mezi světem tady reálným a tím světem duchovním, kde vlastně ty duše se pohybují, jako není to hmotné, nelze si na to sáhnout, ale můžeme se s nima propojovat duchovně, na duchovním principu, ano. Jakoby si s nima popovídat, hovořit k ním a věřte, že můžou vám jakoby naslouchat, že i budete někteří pocitově cítit tu blízkost těch odešlých našich blízkých zemřelých, ano. Vzpomínat na ně s láskou. Můžeme si provést v tom čase dušičkovém i nějaký magický rituál. Jo, magický rituál na to, že prostě já vzpomínám na mé rodiče, vzpomínám na babičku, na dědečka. Může tady projít i období vzpomínek třeba nějakých těžších, kdy něco se třeba mohlo mezi vámi udít a vy jste si třeba nestačili mezi sebou něco říct, odpustit, propustit. Můžete to udělat teď, může tady být i takový rituál odpuštění, očištění,
jako pro úlevu vlastně vaší vlastní, pokud vás třeba něco tížilo, že ten člověk odešel a že jste si nestačili spolu něco, jak se říká lidově, vyříkat, ano. Mars v Raku bude do 3.11. a potom už ustupuje, opouští Raka. To znamená, že až do toho 3.11., ještě konec toho října, až do 3.11. je dobré v tomto čase každý, aby jsme si posílili svoje vztahy rodinné, jo, vlastně vztahy v domově s matkou, se sourozenci, prostě v rodinách, ano. Saturn couvá těmi rybami, budou tady retrográdní planety. Saturn stále couvá rybami, Jupiter stále couvá v blížencích, Pluto je ještě pořád v kozorohu, ale to už jde dopředu a 20.11. přejde, opustí kozoroha a přejde do vodnáře, kde potom už půjde tím vodnářem dopředu těch následujících 20 let, o čem jsme si povídali už minule a i předtím jsem vám o tom říkala, už v létě jsem vám říkala, že vlastně Pluto budeme mít 20 let ve vodnáři, takže nám tady přinese úplně vlastně nové paradigma, úplně prostě novum, tak jak vodnáři jsou novum, tak tady budeme mít spoustu jako nových věcí, nejenom pro samotné vodnáře, ale pro nás jako pro lidstvo všeobecně. Takže na závěr řeknu, že celé období štíra bude období, jenž nám přinese změny ve společnosti, změny ve svých vlastních osobních nastaveních, ve svých životech, ve svých rodinách, možná i pracovních, nějaké reformy. Jo. Ty změny, které přijdou, nebudou jenom takové nějaké kosmetické, drobné, mohou to být změny velké a podstatné. Takže uvidíte sami každý z vás, co vám to období štíra přinese, ale každopádně každému radím, nechte odejít to, co víte, že už vám nesvědčí, že vám neslouží, nechte to ze sebe odejít, takzvaně zemřít v sobě a přetransformovat a nechat narodit věci nové, lepší, v takových těch zářivých, světlejších barvách, aby vás to prostě přivedlo zase na nějakou další novou duchovní cestu, abyste prostě poskočili v tom duchovním žebříčku. Tak, protože teda říkám, že vykládáme na čas štíra, tak první, komu vyložíme, vzala jsem si teď samozřejmě trojlístek vodních, protože štír patří mezi vodní znamení. Začnu štírem. A co tu teda máme za karty? Zase jsem vzala karty, které tak nějak ke mně šly, které mě prostě oslovily na ten čas toho štíra, tak jsem si je vzala. A určitě to má nějaký důvod. Každopádně první, čím vlastně začnu na ten měsíc, kdy je slunce ve štíru, jaká vlastně tady je indicie pro nás, pro všechny, je transformační karta, protože to vyloženě vystihuje čas štíra. Takže jakou transformační kartu pro znamení štíra jsem tady vybrala, nebo co ke mně šlo? Vypadly nové začátky a to se teda velice hodí, protože když je slunce vždycky v tom znamení, kde zrovna je, tak je to pro nás velice důležité. Ano, my máme vlastně na sobě pracovat, my si máme něco uvědomit a s každým novoluním, kde vždycky je slunce, přijde čas, kdy slunce a luna se obejmou a nastane čas novoluní, což tady vlastně u štíru nastane toho 1.11. A protože štír je právě, jak jsem řekla, jeho vládce Hades, pán podsvětí, neboli Pluton, pán podsvětí. Z temnoty máte vyjít jakoby na světlo, má tam dojít k té transformaci. Jo? To znamená, 0 je v tarotu blázen a z velké arkány blázen 0 vždycky říká, jakoby já tě nabádám, běž do risku, protože risk v tento moment bude určitý zisk. Věř si, neboj se a zariskuj pro sebe a pro svou vlastní jakoby podstatu a pro tvůj růst. A vy to tady máte, milí štíři. Běžte, hleďte sami na sebe, riskujte kvůli sobě, měňte život kvůli sobě, jo? Protože každý jsme tu především sám za sebe. Takže já vám teď přečtu ten vzkaz.
Vstupuješ, milý štíre, do nové vzrušující etapy svého života. Nové začátky jsou na cestě. Tato změna je dlouho očekávaná a každá změna je na začátku provázena nejistotou, ale ty věř, že vše časem ti začne dávat smysl. Propusť všechny obavy a důvěřuj své intuici. Vy, všechna vodní znamení, máte velice od Pána Boha danou dobrou intuici, takže to se tady nabízí. Jo? Takže věřte, důvěřujte intuici, neboť vy jste na správné cestě. Nyní nastává čas splněných snů, milý štíre. Svět je ti nakloněn, takže můžeš se pustit do čehokoliv budeš jenom chtít. Jenom je potřeba pustit se starého, aby vznikl prostor pro nové. Takže tohle vám tady mám říct na váš čas štíří, taková krásná karta z transformačních karet Nové začátky. Další, co zde mám pro vás, je vypíchnuté roční období. Karta sestry ročních období. Určitým způsobem jsem přišla, chápu proč, protože vy jste v čase opravdu už takového jasného, rozvinutého podzimu, kdy vlastně všechno už po tom létě a po takové té sklizni se dává do klidu. Jde tady vlastně o to, že my po čase růstu a sklizně vyžadujeme klid a podzim to po nás chce. Proto jsou delší noci a kratší dny, aby člověk více odpočíval, aby šel tak nějak sám do svého klidu, do svého nitra a tam rozjímal. Ano, protože 4roční období, jak ta karta vypadla, jsou to sestry. Ano, jaro, léto, podzim, zima. Oni spolu korespondují. Jsou to nějaké přírodní zákony a všechno má nebo jede podle určitého božského řádu. To znamená, že vy tu máte ten čas klidu, sklidnění, ale zároveň já to tady pro vás cítím jako určité léčení. Jo, tady ta karta, já tady cítím pro vás, že tu je čas určitého nějakého léčení. Je to v rámci vyššího božího řádu. Mám tady 3 karty archandělského tarotu. 5 pentaklů, poustevník a 16 životní zkušenost v běžném tarotu věž. Co prvně na mě promlouvá, protože jsem řekla, že 8. dům je taky dům financí. Ve vašem čase vlastně slunce ve štíru, 5 země říká, ty jsi někdy, milý štíre, v minulosti zažil nějakou bídu. Přišel si o peníze. Možná si měl dost, ale nevěřil nebo nedůvěřoval sám sobě, důvěřoval s druhým. Skrze druhé si mohl přijít o majetky, mohl si přijít i o všechno. Já tady pro vás cítím v tomto čase, abyste neriskovali, co se týče financí. Sice tady je karta nové počátky, 0, jak jsem řekla, je to blázen, jo? 0 od 0 pojde, risk je zisk, ano, ale ne v nějakých velkých finančních transakcích. Tady ke mně jde jasně, že vám mám říct, buďte opatrní tam, kde se týká velký pohyb peněz. Ano, protože ta 5 země opravdu říká, vy tady budete mít obavy ohledně peněz, vy budete mít obavy ohledně nějakého svého majetku. Buďte moudří, přijímejte rady od těch odborníků, s nimiž víte, že se máte poradit. Poraďte se třeba i se staršími členy ve své rodině. A co se týče vlastní výdělečné činnosti, nepouštějte se, jak se říká, do nějakého holportu s někým, kdo už má pověst třeba nějak pošramocenou, nebo kde cítíte, že vám intuitivně je zhora řečeno, tady ne, tady se zastav a tady už dál nechoď. Takže buďte opatrní na nějaké finanční transakce, větší pohyby peněz. Ano. Ta 9 poustevník vám tu říká, ano, štíre, v čase svého vlastního času se dáváš do toho klidu. Poustevník
je ten, který vlastně je sám. Nevadí mu, že je sám, nevadí mu, že je momentálně někde jakoby, nechci říct izolovaný, ale v čase toho štíra si štíři vyhledávají nějaký svůj klid, noří se do toho svého nitra, jdou až ke dnu, až k jádru pudla a tam vlastně jakoby můžou se potkat tváří v tvář s nějakou starou nevyřešenou bolestí. S nějakým, řekla bych, nazvala bych to hředem, který do dneška, do teďka se nevyléčil. A vy tu máte šanci v rámci nějakého zmoudření, trpělivosti, zodpovědnosti k sobě samotným i k těm druhým, co třeba jsou s vámi v rodině nebo v pracovním kolektivu, abyste přišli sami k sobě a na něco přišli. Vy můžete být i pro druhé tu rádcem, ale hlavně buďte rádcem sami sobě. To tady přináší ten pousevník, ano. Je to čas trávit ten čas v tiché meditaci, je tu čas určitého duchovního učení, je tu čas sebepoznání, milý štíre. Jestli doteďka si na to neměl čas, tak teď si máš takhle ten čas na sebe udělat. To, že je tu věž, mohli jste něco ve svých životech už dlouhodobě cítit, že je nevyhovující. A v čase, kdy slunce k vám vstoupí a mně tady pro vás přišla ta 5 země, neriskuj, tak chci říct, pokud tady byl nějaký podnik finanční, nebo pokud se tady řešili jakoby třeba nějaký prodej, nákup, dávejte pozor, protože tady může něco spadnout a vy budete překvapeni. Mně přijde, že tady může přijít něco jako blesk z čistého nebe, kdy prostě něco, co jste věřili, co jste stavěli, může to být třeba i nějaká vaše kariéra, celoživotní dílo, tak najednou nějakou neopatrností neboli zásahem toho blesku to jde k zemi a jestli to tak je, tak ustupte a nechte to spadnout. A pak uzříte, proč se to stalo a na základě toho pochopíte, kde už chybu jakoby dělat znovu nemáte a budete mít čas opravy, budete mít čas sklidnění, abyste v dalších etapách svého života mohli začít stavět jinde jinak, na jiném podloží, obrazně, s jinými lidmi. Jo, jako jde mě to tady hodně s těma financema. 5 země a 16 věž, mě tady jde, že tady může spadnout něco, co jste celoživotně budovali jako nějaké dílo. Může to být klidně i rozpad třeba vztahu. Může to být konec nějaké kariéry, může to být konec nějakého podnikání. Jo? Může to být, že i máte si třeba dávat pozor, abyste neriskovali, co se třeba týče i jakoby svého těla, abyste nešli do nějakých rizik, co se týče fyzična i jako těla, nejenom peněz. Ano, tak to vám tady ještě chci říct, buďte opatrní, ano. Starotu světla a stínu, tu mám eso mečů a ďábel, jo. Vy dostáváte do ruky pomyslný meč, abyste tady přeťali nějaké připoutanosti se k někomu, k něčemu. Zase k někomu, k člověku, k něčemu, k činnosti, k místu, protože ďábel je něco, co je toxické a nezdravé. A meč tu dostáváte do ruky proto, abyste se přetnul, odetnul tady tu připoutanost, jak ten ďábel na ty šňůrky si vás namotal a jako maňáska si vás vodí. Jo, ďábel, připoutanost, závislost může být i na lécích, může být i na nějakých látkách, může to být i kouření, alkohol. Máte tady prostě skončit s něčím, co vám neprospívá. Může tu být i manipulace prostě od lidí. Vy s někým manipulujete, nebo někdo s vámi manipuluje. To už je jedno, to může být obojaké, že vy jste ti manipulátoři, nebo s vámi je manipulováno. Ale je tu něco, co je toxické, co vám nevyhovuje a vy se s tím máte rozloučit. Máte jakoby i dost nad tím přemýšlet, protože meče jsou mysl. Neběžte do ničeho nějak prudce, třeba rozlobeně, i když jsem řekla, že vy jste ti, kteří zachovávají chladnou hlavu, že než udělají krok, tak to promyslí, ale cítím, že tady může přijít situace, ta zbořená věž, ten úder blesku, že něco přijde náhle, s čím vy nečítáte.
a můžete prostě udělat krok, který by se vám nemusel vyplatit, takže nad tím jako popřemýšlejte, tak jak je vám to vlastní, udělejte si trošku takový jako rozvržení v hlavě a řeknete, ano, půjdu tudy, nepůjdu tudy, půjdu takhle a vím, že ten výsledek byl takový, jaký já potřebuju pro svůj klid nebo pro vyřešení nějaké té třeba nepříjemné svízelné situace. Podívejte, že tady máte i vlastní kartu. Ještě karta starota světla a stínu, je tady vlastní karta štírovská, to je smrt, takže tady je jasný, že vám se kamkoliv, milí štíři, muži, ženy, štíři, cokoliv budete řešit ve svém čase, něco tady jasně projde transformací. Něco tady umírá, aby se znovu něco zrodilo. Ve vás osobně, ve vašich životech, v rodinách, v práci, ve vašem nastavení, ať se to týče hmoty nebo i vašeho duchovního jakoby nastavení, ano. Toto je jasný vzkaz. Vy tady povyrostete. Vy ve vlastním čase, milí štíři, neskutečně povyrostete. Ano. Mám tady pro vás kartu odpoutání. To jsou vzkazy v lahvi, odpoutání. A odpoutání je vlastně něco jako ten ďábel, od něhož se máte odstřihnout. Takže to odpoutání tady vnímám podobně, jako že se máte zbavit něčeho nebo někoho. Odpoutej se od toho, co bylo. Když něco končí, automaticky něco nového začíná. Každý konec přináší nejen dávku nostalgie, ale někdy i touhu zachovat to stávající. Aby se nové začátky ukázaly v celé své kráse, je skutečně důležité odpoutat se od toho starého. Vidíte ty přesypací hodiny, něčemu tady vyprší čas. Odpoutejte se od starého a otevře se před vámi něco nové. Od Delfínku a od Víl tady vyšla krásná karta a děkuji nahoru, jak nám to všechno na sebe navazuje. Čas jít dál. Delfíni a víly vám taky tady přišli říct, štíři, že je čas jít dál v tom vašem vlastním čase. Je na čase se pustit všeho starého a hlavně nepotřebného. Uvolníš tak místo něčemu novému a pro tebe, štíre, potřebnějšímu. Krásné. Z orákula duše zvířat jsem vám vytáhla jezevce a ten říká, buď odvážný a neměj strach. Takže jednoznačně tady něco ukončujete, abyste něco nového začali. Samozřejmě i vy, ať jste znamení silné, tak můžete cítit obavy a strach. Ale jezevec přišel se vzkazem, buď odvážný a neměj strach, štíre. Co tady mám od andělů a od bohů a bohyní? Anděla financí, podívejte. Od andělů, bohů a bohyní mám anděla financí, což mi vlastně koresponduje tady s tou 5 pentaklů, nějaké ty ztráty finanční. Jo? Pozor na finanční ztráty, pozor na něco, co tady možná už bylo, aby se to znovu neopakovalo, nebo jste to zažili ve své rodině, nebo tady můžete čistit nějakou karmu, co se týče financí ve svém rodu, protože, jak jsem řekla, 8. dům je i dům o financích, které nejsou jenom moje, ale který mám i s někým dalším, s kterým vlastním třeba s partnerem, jo? Nebo s partnerem nejenom svým vlastním, ale třeba i s tím pracovním. Je tady ve hře i otázka financí v čase vašem. To znamená, pokud tady vypadl anděl financí, tak nese tento vzkaz. Vy děkujte za příliv hojnosti a buďte za něj vděční, ať se vám ohledně financí děje cokoliv, děkujte za příliv hojnosti a buďte za něj vděční. I kdyby se třeba stalo, že byste teď momentálně o nějaké peníze mohli přijít, třeba nějakým nerozvážným krokem, nebo naopak jste vyzýváni, rozvažuj dobře, než uděláš nějaký krok, aby si nepřišel o finance. Každopádně anděl financí vybízí, děkuj za příliv hojnosti a buď za něj vděčný, milý štíre. Tak a mám tady ještě krásný Gaia Tarot a ten přináší úžasné karty na celý tento výklad. Přijetí. Ať se ti bude dít, co se ti bude dít, milý štíre, je potřeba, aby si přijal sebe i ty druhé, tak, jak to jde, jak to běží a leží. Je nutné přijetí. Nikoho nesoudit,
nikoho prostě s nikým nemanipulovat, ale tu situaci po svém přijmout. Přijmout ji, pochopit ji. Další krásná karta smíření. I když se ti stane něco, kde třeba opravdu bude ti ubráno finančně, nebo prostě můžeš se potkat s někým, kdo ti může i nějak třeba i citově ublížit. Ano, protože ta 16 padající věž se může týkat čehokoliv, co přijde jako blesk z nebe, s čím vy nečítáte a co se vás dotkne. Takže vy se máte smířit s tím, co vám osud nebo vesmír ve vašem čase, kdy je slunce u vás, přinese. Přijměte, smířte se a hledejte nové cesty. Hledání nových cest. Přijmu to, co se do života mě dostavilo, smířím se s tím, s čím se smířit mám, protože nebudu s tím bojovat, to bych byl sám proti sobě, a budu hledat nové cesty v čase, kdy je slunce u vás, milí štíři. A rozloučím se s vámi touto transformační afirmací. Prožíváte období, kdy se ukončuje spousta přátelství, spolupráce i vztahů, ale vše je tak, jak má být, díky tomu, že odcházejí prázdné a falešné energie. Vám se otevírá brána nekonečných možností. Milí štíři, chtěla bych vám ze srdce popřát hodně zdraví, štěstí, lásky a všeho krásného, protože máte čas, kdy je slunce u vás a vy slavíte narozeniny. Užijte si svůj čas v klidu, v pohodě, v tichém rozjímání, v meditačním rozjímání. Napojte se na své zemřelé, blízké, kteří odešli, kteří vám třeba mají i v tom čase, kdy je vlastně den těch dušiček, mají co předat. Protože tím, že se člověk narodí s štírem, není náhoda. Štíři jsou tady vždycky proto, že vlastně něco jakoby z hloubi čistí. A vy jste v tom svém čase teď povoláni vyčistit, abyste nakročili na novou, lepší, světlejší cestu. Takže ještě jednou všechno nejlepší, z celého srdce vám přeju, ať se vám daří dobře po všech stránkách života. A jdeme na další vodní znamení, a to jsou rybičky. Tak, ryby. Co tu mám pro vás za vzkaz? Čas štíra, který je vám vlastně jakoby příbuzný, jste vodní znamení. Tak co tu mám pro vás za vzkaz? Vy máte ještě pořád u sebe toho Saturna, toho pána karmy, až do příštího roku. Příští rok už tam dojde ke změně potom, ale zatím ještě je pořád u vás, ještě navíc je teďka couvající, takže vás nutí vyřešit si, dořešit si všechny nějaké citové peripetie, co tam řešíte, nejvíce tedy jakoby v rodinách, s blízkými, příbuznými, abyste si tam prostě vyřešili nějaké staré věci, staré, bolavé, nedořešené. Máte na to čas, tím, že Saturn u vás je a couvá. Chce po vás vyřešit staré, nevyřešené věci jednou provždy. Jo, cítím, že vám to tady mám říct. Tak, jaká je vaše karta? Tedy, jak jsem říkala, mám transformační karty. Pro vás tu vypadla transformační karta s názvem Štědrost. Karta má číslo 6, v tarotu je 6 blíženci neboli zamilovaní, to znamená já a někdo se mnou, je to karta vztahová. V čase štíra můžete vy, milé ryby, řešit opravdu něco, co se týče vztahů. A ten vzkaz zní takto. Vývoj událostí ve vašem životě spěje k určitému zdárnému završení. Velká pravděpodobnost nějaké nečekané dotace, která podpoří celkový průběh. Mohou se objevit nové příležitosti, ale i lidé, kteří tě obohatí o nové zkušenosti. Pokud čekáš na určité rozhodnutí, není se čeho bát. Tvoje vynaložené úsilí bude štědře odměněno. Výhodná investice i charitativní dary jsou tu nabílední.
Takže nemějte žádné pochybnosti, protože pochybnosti by vás jenom brzdily. Takže tahle karta je tu vesměs pozitivní. Pozitivní po všech stránkách, hmotných i mezilidských vztahů, tak to cítím. A jakou máme tady další kartičku? Strážce studny. Moudrost a boží síla. Já jsem říkala už v minulým výkladu, že ryby si procházejí dlouhodobě období, které nebylo úplně jednoduché. Jednak je u vás Neptun, váš vládce, už mnoho let a příští rok už taky vás opustí. Saturn je u vás 3 roky a příští rok už taky vás opustí. A tady máme záležitosti, které díky Neptunu byly skryté, takové šalebné, vy jste do nich neviděli, leckdy jste jakoby šli do něčeho s dobrou vírou, i pocitově, i emocionálně, pak jste zjistili, že to byla chyba, nebo že jste, jak se říká, naletěli, že jste uvízli někde, jak se říká, v bahně, jo, potřebovali jste tu vodu čistou, protože vy jste vodní znamení, ale museli jste se z toho bahna nějak sami vyplácat. A já právě cítím, že to období tady té dlouhodobé takové zkoušenosti vaší vlastně vás dovedlo do nějaké hluboké moudrosti. Proto je to strážce studny, že ta voda, vy jste to vodní znamení, že ta voda, která je úplně na dně té studně, je vaše vlastně nějaká bezbřehá moudrost, která ve vás je díky všem těm zkušenostem za mnoho minulých let. A mám vám říct, že nad vámi je tu boží síla, která vám tu přichází pomoct. Ta karta má číslo 7. 7 je duchovní číslo růstu. To znamená, vy zase v čase štíra, zase o kousek povyrostete. Ale už máte být více takový moudřejší. Máte se nechat vést tou boží sílou nad vámi. Naslouchat jí. Vy jste stejně intuitivní jako ti štíři. Takže naslouchejte intuici a nechte se vést svou hlubokou moudrostí, kterou jste za poslední roky, milé ryby, v sobě nastřádali, především v mezilidských vztazích. Mám tu pro vás také příslib od delfínu a od víl nového úsvitu. Nový úsvit, milé ryby, se tu před vámi otevírá, což je karta nádherná a říká, že to nejhorší už máte za sebou. Na obzoru se rysují nové a pozitivní zkušenosti. Nové a pozitivní zkušenosti. Co tu máme z tarotu archandělského? Páže vzduchu. Páže vzduchu přináší rybám nějakou novou informaci. Pážata jsou vždycky něco nového, mladého. Vzduch je o mysli, o komunikaci. Já tady cítím nějaké nové smlouvy. Vy tady můžete v čase štíra uzavírat nějaké nové smlouvy. Můžete dostat nějaké nové informace. Ať se to týká vašeho života osobního, ať se to týká partnerského nebo i pracovního. Ano, doslova nové smlouvy. Neváhejte příliš dlouho, ať něco nepromeškáte. Jde tady ke mně s tou kartou. Kdo zaváhá, potom by mohl litovat. To, co k vám přijde, jako nějaké novou informace, máte po ní takzvaně čapnout, máte se jí chopit, ano. Ať budete řešit, co budete řešit, buďte úplně v klidu a v pohodě, máte tu ten nový úsvit a tady máte 6 ohně, 6 holí. Na vás čeká v čase štíra vítězství, moje milé ryby. Takže zase, jo, ať už je to v pracovním procesu, ať je to ve vašem vlastním duchovním cestě, kterou procházíte, nebo ve vztazích vás čeká vítězství. Každopádně nějaká dobrá zpráva je na cestě. A dokonce vám tady ještě někdo, třeba jste měli nějaký spor nebo něco, nebo jste s někým bojovali další dobu, tady ještě může přijít tady nějaká omluva, jakože já se omlouvám, že jsem ti nevěřil, nebo že jsem ti nenaslouchal, máš pravdu. Prostě nějaké malé vítězství, a pro někoho možná i velké, se tu vám nabízí. Máte tu i krásnou kartu slunce. Takže všechno, co budete v čase štíra dělat, i když štíru vládne Pluto a je to temnota, vy tady máte slunce a to říká, ty, pokud jsi měla pocit, rybo, že jsi v tom bahně někde jako zapadená, tak
Ty budeš vytažená nahoru na sluneční svit, aby si tě všichni všimli, jak záříš, nebo tady to slunce tady přináší nějaký šťastný výsledek, nějakých nejistot, nějakých debat, nebo může ti přijít nějaký brilantní nový nápad, doslova, jakože se ti rozsvítí, ano, takhle jsem to měla udělat, nebo takhle to mám udělat. A to bude takový nápad, který tě přivede právě k tomu tvému velkému vítězství a úspěchu. Ale co je tady podstatné, milé ryby? Abyste důvěřovali sami sobě. Jo? Vy jste byli taky ty, kteří se vždycky rádi obraceli na ty druhý a vy nejste ty solisti, co by šli sami. Vy máte rádi, když vždycky jakoby někomu pomůžete, nebo jste tady od toho, že zkrátka se s těmi druhými propojujete, protože ryby jsou poslední znamení, to znamená opravdu to mají tak jako zapotřebí s těmi druhými se tak nějak jako potkávat, setkávat, dělat jim dobře, pomáhat jim, ale vy teď máte být sami za sebe a mít důvěru v sebe a cokoliv uděláte, udělat to hlavně pro sebe. Jo, takže s tím sluncem a s tím vítězstvím, s tou šestkou holí, něco nového, nové obzory, nové úsvity, nová přátelství, nové lásky, nová práce, to tady může být pro vás velice, velice pozitivně zhodnocené. Podívejte se hlavně ženy, rybky, mám tady pro vás kartu Královna mečů. Z vás se můžou stát ženy, které budou v rozumu, v logice rozhodné. Vy, které jste citové, empatické, intuitivní, náhle v tom čase toho štíra jakoby začnete více poslouchat rozum. A dáváte si, jakože 2 a 2 jsou 4, nebo 1 a 1 jsou 2. Prostě nenechám se opít rohlíkem, budu nad tím přemýšlet, ano. Takže vy tady budete jednat hlavně z popudu rozumu. A nebudou ani city otálet, protože tady 3 poháru, takže tady se můžete scházet ve společnosti s přáteli, s kamarády, může to být i nějaká oslava, tady může být i nějaká větší narozeninová oslava, svatba, křtiny, nebo vás někdo pozve na nějakou akci a říkám, běžte, neseďte doma, běžte, zúčastňujte se, bude to příjemné, bude to mít pro vás přínos. A tak, jak jste tady měli 6 holí a slunce, což je ohnivá energie, přestože jsme v čase štíra, ale nezapomínejme, že druhý vládce štíra je Mars a to je oheň, máte tady eso holí. Takže cokoliv započnete, jo, to eso holí, to je takové potvrzení, takový punc, že jakoby jde k tobě spousta příležitostí. Jenom se jich chopit. Jenom se jich chopit. Vy budete doslova nažhavené do akce. A každá ryba už ví, co ti třeba řeší. Každá ryba ví, kde je nějaká jako manévrovací plocha pro něco, ať už je to, říkám, ve vztazích, nedořešených nějakých věcech, záležitostech hmotných, materiálních, anebo v práci, nebo se zdravím něco, tak tady to eso holí tady dává příslib, že cokoliv započnete v tomto čase, může být pro vás jakoby na nejvýš, jako fakt tím vítězstvím, nebo prostě budete sbírat vavříny, budete ohodnoceni pozitivně, kladně, jo? Doslova budete hořet touhou, ta jiskra ve vás, zatím běž do toho, chop se toho, udělej to. Máte tu anděla jasnozřivosti na pomoc. Od andělů a bohyní přišel anděl jasnozřivosti, ten nese tento vzkaz. Vaše intuice i jasnozřivé schopnosti budou teď a v tomto čase velmi silné. Takže když propojíte bystrý rozum, logiku s intuicí, s jasnozřivostí, tak do čehokoliv půjdete, co přináší eso holí, do čehokoliv půjdete, nemůžete se splést, tady se očekává příznivý výsledek. Vzkaz v hlavě je taky krásný, přináší vám tady originalitu, že máte být originální. Ano, máte, jak jsem řekla, buďte každá rybka sama za sebe. Nedívejte se na ty druhé, nečekejte na ty druhé, běžte sama za sebe. A vzkaz originalita je taková. Tvůj život potřebuje něčím obohatit právě teď, milá rybo. Chce to něco, co ještě neděláš a co vnese jiskru originality do tvého života. K čemu novému tě to už dlouho vede?
Co nového bys ráda začala dělat? V tom tkví další posun ve tvém životě. Všechno nové, čemu se začneš věnovat, zvýší míru tvojí životní energie. Takže to krásně doplňuje všechny ty karty, co jsem tu pro vás vytáhla. To je nádherný vzkaz, milé rybky. Mám z toho velkou radost. A Gaia Tarot přináší tady životní posun. Jo? Takže nový úsvit, esoholí, vítězství, slunce. Je to nad slunce jasné, vy se v čase štíra posouváte. Životní posun. Spousta z vás tu projde jakýmsi léčením, léčivá atmosféra, královna poháru, to jste vy, královny poháru, ženy, matky, přítelkyně, manželky, sestry, kolegyně, vy tu procházíte léčivou atmosférou, která je především pro vás, ale já cítím, že i díky vám a vaší energii se tady léčí i ti okolo vás, ti druzí, aniž by to možná věděli, aniž by to možná zaznamenali. A že z toho budete mít prospěch je karta životní prosperita, neboli 10 pentaklů. To, co budete dělat, to, co započnete, kam jdete, kam vlastně v čase štíra nakročíte, jak jsem řekla, do čehokoliv, tak toto je pro vás otevření nové životní prosperity. S 10 pentaklů vy, ryby, nebudete strádat. Nebudete strádat. To je nádherný vzkaz. A rozloučím se s vámi touto transformační kartou. Ten vzkaz má číslo 13, takže to je nádherné, protože 13 patří transformaci a to je štírovská energie. Rybko, je čas odpočinku, duše i tělo tě varují. Energie v tvém těle proudí v jakémsi chaosu a únavě. Pokud máš fyzickou bolest, tak všecko, co se ti nyní děje, je právě symbolem toho, že si zasloužíš a potřebuješ odpočinek. Takže vy tady máte spoustu nových počátků. Já tady cítím spoustu energie, která vám prostě je nalívaná do žil. Jo? Je tady hodně ohnivé energie, 6 ohně, esoholí, slunce. To je všechno opravdu o energii jako energii tepla a slunce, jako motorová energie, ale toto tady nevypadlo náhodou. Pokud vás něco bolí, pokud se cítíte unavený, nezapomeňte se i zastavit. Ten čas štíra takový je. Nezapomeň se, člověče, a tady mluvím konkrétně k rybám, zastavit, pokud to zhora ucítíš, že tě bude bolet tělo, nebo že se budeš cítit i psychicky nějak vyšťavená, prostě zasloužíš si a potřebuješ odpočinek. Ještě jsem vám neřekla, jaký zvířátko jsem vytáhla. Orákulum duše zvířat poslalo pásovce a ten ti tady říká, milá rybo, nastav si zdravé hranice. Takže pokud by tady bylo řešení s někým vztahově, s partnerem, s dětima, s kolegama, nezapomeňte, že jsem vám řekla, že v tomto čase máte jít hlavně vy, každá sama za sebe. A pokud teda pořád jste takové ty pomáhačské a jsem tu pro ty druhé a oni mě potřebují, ano, ale nastavte si zdravé hranice. A ty hranice chrání vás, aby nikdo za ty hranice nešel, protože pak jste z toho fyzicky i psychicky unavené. Takže takovýto vzkaz tu mám pro vás. Ten vzkaz pro ryby je opravdu moc pěkný. Já u vás cítím obrovský posun. Obrovský posun, příliv jakoby nových možností. Jenom to nepřepálte, když se budete cítit unavený. Udělejte si pauzu a taky si trošku odpočiňte, milé rybky. Takže mějte krásný čas. Přeju vám ze srdce. Muže a poslední vodní znamení, kterému budu vykládat, jsou ráčci. Ráčci, co pak tu mám pro vás? Jaké karty jsem vytáhla tu já pro vás? Na čas štíra, který je vám též spřízněný. Štír, vodní znamení. Takže co ten tady pro vás přináší? Období štíra pro ráčky. Ještě pořád celý konec října až do 3. listopadu máte tam toho bojovníka trošku škodlivého Marse, který vám určitě přinesl nějaké takové aktivity, ať už bojovné,
že jste bojovali třeba v rodině mezi sebou nebo v pracovní rodině, ale taky vás nutil jako do energie, jakoby vůbec prostě něco udělat, něco vykonat. A taky možná i přes zdraví mohl zasáhnout, jo? Protože Mars je oheň a to jsou různé záněty, zápaly, takže někteří jste si mohli projít i nějakými nemocemi, nebo vaši blízcí mohli něco řešit a vy jste byli ti, kteří to s nima vlastně jakoby táhli na tom hřbetě, opatrovali je nebo byli jim ku pomoci. Jo? Takže toto je čas, docela dlouhý čas toho Marse, který 3.11. konečně teda od vás ustoupí a přinášel vám určitě energii úplně ne příliš pro vás příznivou. Takže co tu mám pro vás za vzkaz, co se týče transformační karty na celý měsíc Štíra? Odměna. Podívejte, je tu 6, je to v zelených energiích a já právě cítím, ta zelená, to je barva archanděla Rafaela a já hodně u raků cítím, že se tady fakt mohli řešit nějaké zdravotní problémy, svoje nebo svých blízkých v rodinách. Mohli jste řešit i nějaké bolístky vztahové a ty vás mohly přivést i k nějakým takovým zdravotním neduhům, nebo prostě bolesti těla, bolesti duše na základě toho, že ten Mars mě prostě nutil do toho boje, což třeba vám není úplně tak vlastní, jakoby bojovat, jo? Ale ten Mars vás ponoukal přílišné aktivitě, příliš jako bojovat, ukazovat, upozorňovat a třeba vás to i docela vyčerpalo. A kteří jste to uměli zužitkovat dobře, tu marsovskou energii, ač je taková syrová a prudká, tak tady můžete sbírat prostě odměny, ano, teďka v čase Štíra. Takže milí radci, radostná zpráva je konečně na obzoru. Jste obklopeni velmi příznivými podmínkami, které se vyvíjejí ve vaše nejvyšší dobro. Očekávejte úspěch v podobě bohaté sklizně. Ta může být jak materiální, tak i v podobě vnitřního naplnění. Úspěšný vývoj je tu zaručen. Jsi doslova magnetem na hojnost v čase Štíra. Všechno ti bude dávat smysl. Vítězství a úspěch jsou k tobě na cestě, milí raku. Krásný vzkaz na celý měsíc. Může další karta, která na to navazuje, duhový princ, který nese tento vzkaz. Odměna a vytrvalost. Takže za vaši vytrvalost, a to já přidělávám vlastně na vrub toho Marse, marsovské energii, že jste prostě valili, šli jste, nechali jste se tím Marsem ponoukat, pohánět. Vy jste byli vytrvalí v nějaké své činnosti, v nějakých svých aktivitách a nyní v čase Štíra za to budete sbírat odměny. Karta má číslo 26, když sečtu 2 a 6 je 8 a 8 je vlastně karmické číslo, je to číslo vyrovnání. Jak si dával, jak si sázel, tak budeš sklízet. Jak si dával, tak budeš dostávat. Ano, to tady pro vás cítím, milí radci, v období Štíra. Z karet vzkazů v lahvi vypadlo bezpečí. V životě je důležité vnímat pevný bod. Tímto bodem může být cokoliv, co tě vždy ubezpečí, že jdeš správnou cestou, milí raku. Zaměř svoji pozornost na to, co tě dokáže povzbudit, co ti pomůže posilovat pocit bezpečí ve vlastním životě. Chop se zodpovědnosti. Proto já říkám, že tady furt cítím ještě vliv toho Marse, který tady bude až do toho 3.11., že i toto je vyloženě, že vy jste k tomu byli nuceni, puzeni tím Marsem. Ale vy jste si došli do bodu, kdy vlastně tím, že jsem to dokázal, že jsem za sebe zabojoval, já, rak, račice, docházím do bodu určitého bezpečí. Chopila jsem se zodpovědnosti, zaměřila jsem pozornost na něco, co jsem potřebovala dořešit, vyřešit, ať je to cokoliv, protože vy potřebujete mít pevný bod. Pro vás je pevný bod vždycky rodina, rodinný krb a zázemí. Pravděpodobně se ty věci točily kolem té rodiny, milí radci, ano. Od delfínku a od víl tady přišel vzkaz, abyste si hlídali své myšlenky v čase Štíra, ano. Je důležité myslet na to, po čem toužíte, ne na to, čeho se obáváte.
ano. Takže pokud tady byly třeba i nějaké, jak jsem řekla, v rámci toho Marsu, který je zkrátka takový bojovný, že jste třeba řekli něco, co by druzí nečekali, ani vy sami byste to od sebe nečekali, že jste takhle dokázali být výbojní, bojovní, tak toto tady může mít nějakou takovou dohru a proto je tady napsaný, abyste dělali a mysleli to, po čem toužíte a ne to, čeho se obáváte. Ano, abyste dělali to, co chcete, nikoliv to, co nechcete. Z orákula duše zvířat vám přináší netopír tento vzkaz. Milí raku, znovu zrození je jisté. Takže vy jste si tady něčím prošli. Prošli jste si nějakou fázi, která byla pro vás určitým způsobem vyčerpávající. Podle mě raci měli říjen jako velice perný měsíc. Možná už konec září a celý říjen perný měsíc. Ale to vás přivedlo právě k tomu, že tady přišlo něco, co odchází, co ve vás umírá, protože řeknete, a toto už nechci, tady toto jsem si zkusila, toto jsem si odžila, končím a zrodí se něco nového. Tudíž znovu zrození je jisté. Bolístky ve vztazích, bolístky nějaké vaše vlastní osobní, které jste si v sobě řešili a léčili s tím Marsem. Jo? I když to byla třeba prudká energie, výbojná, ale pomohla vám k pochopení sebe sama, vlastního nastavení. Takže znovu zrození je jisté. Od andělů, archandělů a bohyní tu máte anděla komunikace a ten říká, co si vykomunikuješ, to budeš mít. Jo? Nemůžeš mlčet nebo nemůžeš dělat třeba nějaký poupě v koutě nebo uraženého. Prostě je tu potřeba v čase štíra komunikovat, i když ten štír nás přivádí spíš do té melancholie, spíš do toho klidu, ale vás tady vyzývá, abyste se vyjadřovali jasně a nebáli se nazývat věci pravými jmény. V čase štíra rací vyjadřujte se jasně a nazývejte věci pravými jmény. Ano, pravými jmény, aby ti druzí to jasně pochopili. Že budete něco jednat s druhými, je jasná zpráva. Zamilovaní šestka, jak jsem řekla, to je volba. Zamilovaní je volba. Buď můžeš zvolit takovou cestu nebo takovou. Já tady cítím, že někteří lidi, kteří vám byli blízcí, se od vás můžou vzdalovat, odvracet, můžou tu být rozchody. Můžou k vám přijít lidi, o nich se vám ani nezdálo a najednou zjistíte, že vám do života přišel člověk, o něm si řeknete, to snad ani nemůže být možný, to byl můj sen a najednou se to stává realitou. Vy tady něco takového budete řešit. Pro někoho tady bude opravdu nová, navázaná jako láska a intimita a takový sdílení. No, prostě dobře a pečlivě zvažujte, s kým ano a s kým ne. Bude to hodně o vztazích, s kým ano a s kým ne. Nabídne se vám tady někdo, pokud jste toužili a nikdy by vás nenapadlo, že by k vám mohl přijít a naopak se od vás bude vzdalovat někdo, když se si nikdy nemysleli, že tenhle člověk by od vás se mohl odpojit, odejít a přesto se to stane. Pro ženy tady může být příchod nového muže. Je to rytíř ohně. Oni ti rytířové jsou muži, co vlastně vždycky na těch koních přicválají, jsou tam nějaký čas v tom našem životě a až ten čas tomu vyprší, zase na tom koni odsválají. Je to taková rychlá energie, může tady vzniknout láska, která zahoří okamžitě. Může to být doslova náhlá událost, po které se vám ani nezdá, ale to, jak jsem říkala, že k vám může přijít někdo, pokud jste vždycky toužili, ani by vás ve snu nenapadlo, že by se to mohlo stát a ono se to stane. Jo? Že prostě přijde někdo, kdo vám okamžitě padne do oka, připoutá vaši pozornost. Jo? A vy si řeknete, tak na tohoto jsem čekala. Zrovna tak muži v raku zrození se můžete vtělit do takového rytíře a budete takhle akční, ať vás třeba takhle ženy neznají a budete takhle akční vůči ženám. Ale pro ženy já cítím, že tady může přijít takovýto muž. Ano? Prostě muž, který vám opravdu přinese jakoby nový světlo do života. Byl to kdysi jako váš sen, přání a to se může stát.
Cokoliv budete řešit, ať už to bude jakkoliv náročné, nezapomínejte na odpočinek. Máte tady 4 mečů, 4 vzduchu říká, je tu čas regenerace. Nezapomínej na regeneraci svých sil. Čas štíra chce čas odpočinku, ano. Když bude něčeho moc, v práci se může něco dít, vemte si klidně dovolenou, udělejte si čas jenom sami pro sebe a hlavně, když po vás budou chtít nějaké rozhodnutí, ať už to bude v tom pracovním životě, nebo to bude v tom osobním, že k vám přijde někdo nový a bude vám něco nabízet a bude chtít třeba a teď hned se mnou pojď a teď hned budeme spolu. Učiňte rozhodnutí, nechte si trošku času a učiňte rozhodnutí, až si, jak se říká, trošku v klidu odpočinete a sami ze sebou se poradíte. Tu odpověď na to, jestli máte přijmout ať už toho člověka do života, nebo nějakou novou skutečnost, která se vám nabídne, na to přijdete v tom klidu, v čase klidné meditace. Vy se můžete poradit i, jak jsem řekla, v čase dušičkovém se svými zemřelými, kteří už tu nejsou a byli vám blízcí a vy jste v nějakém dilematu. Můžete se na ně napojit, můžete se s nima poradit. Může tu dojít i k nějakému léčení s někým, kdo vám ze života odešel a vy jste se nestačili spolu prostě rozloučit, porovnat, srovnat, odpustit, propustit. Toto je ten čas pro vás, milí raci, v čase štíra. Mám vám to říct. Z tarotu světla a stínu mám tady jednu bolestnou kartu, 3 mečů neboli žál. Buď tady budete řešit nějakou bolístku dávno minulou a právě v čase dušiček se vám to připomene. Proto tady říkám, že ta 4 vzduchu, což je 4 mečů a tady máme z druhého souboru tarotu 3 mečů, že vlastně tady se léčí nějaká stará bolest, kterou jste zažili vy, třeba jako děti nebo v mládí, nebo někdo u vás doma mezi, u rodičů jste to zažili, nebo u sourozenců. Zkrátka láska ve všech podobách. Sourozenecká, rodičovská, milenecká, manželská. Mohlo tady dojít nějakému ublížení, nebylo to dořešeno, stále to tam někde u vás jakoby leží, bolí. Toto je, propusť to. Propusť ten žál. Je tady nějaký rák, který dlouhodobě v jeho srdci leží úplně hluboko uložený žál. Je potřeba se toho žálu zbavit. Potřeba se žálu zbavit a jako hvězda zasvítit. Víte, že hvězda je krásná karta, vždycky říká, na nebi jsou miliony hvězd, ale vždycky si každá svítí svým světlem. Vy jste tady vybízení, milí raci, abyste v čase štíra svítili sami za sebe svým světlem. De facto každé znamení tam má, aby si každý šel sám za sebe. Máme okolo sebe blízké, máme okolo sebe partnery, děti, kolegy, kamarády, přátele, ale čas štíra nás vyzývá jít a myslet hlavně sami na sebe. A tu změnu, kterou projdeme, tu transformační změnu, provádíme my, nikdo jiný, my sami za sebe. Ano. Jak jsem řekla, že vám tady přichází ten rytíř ohně, že to může být někdo nový, tak tady mám páže poháru, princ poháru, což vlastně je jedno slovo, milenec. Vám tady opravdu může přijít někdo, kdo jste byl dlouho sám, že to nebude partner navždy, ale může to být partner na nějaký čas, že vám tady prostě přinese lásky plné okamžiky, něhu. Na druhou stranu může být i temperamentní, může mít i v sobě určitý oheň, žár, jiskru, která vás přitáhne. Zkrátka cítím, že tady raci budou řešit i vztahy. Muži, ženy, vztahy, ano, nové lásky, staronové lásky, něco takového se mi tady ukazuje. No a co tady máme z Gaia Tarotu? Odpočinek. Je tu důležitý odpočinek. Karta má číslo 18. 18 v tarotu je Luna. Luna, matka, račice, matka rodu. To je vlastně vaše energie, hlavně pro ženy. Ženy, račice, odpočívejte v čase štíra. Odpočívejte, je to potřeba. 4 mečů říká regeneruj síly a tady máte vzkaz odpočinek od Gaia Tarotu. Mám tu krásný vzkaz. 13 světlo. 13 je smrt, transformace. Vy z nějaké temnoty v čase štíra, milí raci, přejdete, vyjdete. Vy projdete nějakou temnotou, tunelem
ale dojdete k tomu světlu. To znamená světlo, ta lampa a tahle ta hvězda je totéž. Ano, jestliže jste byli v nějaké temnotě, právě třeba pro ty vztahy, v tom temnu, v té bolesti, v tom žalu, že mě někdo někdy zklamal, mě to bolí, doteďka ten žal mám, tak vy ho propustíte a tím dojdete ke světlu. K nějakému takovému vlastnímu smíření se s tím, s tou situací, k odpuštění. A to je právě, že se tam rozsvítí, v tom srdci se rozsvítí, v duši se rozsvítí a bude vám lépe, věřte mi, milí radci, bude vám lépe. A že mám pravdu, víra v dobré konce. Všechno, čím projdete v čase štíra, vás nabádá, neboj se, věř v dobré konce. Měj tu víru, že všechno v tvém životě dobře dopadne. Ano, víra v dobré konce. A rozloučím se s vámi transformační kartou a tady vám přišla 8, takže má dáti dal. Přichází změna, ať ji chceš přijmout nebo ne, je tu, milý raku. Změna ti přináší nový směr, obrací tvůj život vzhůru nohama, ale bez této změny by tvůj život ustrnul na místě. Takže přijměte změnu do života, ať bude vztahová, ať bude jakákoliv. Pamatujte na to, že všechno, co se děje v čase štíra, je pro vás určitou odměnou. Takže radci, vy jste byli poslední vodní znamení, kterýmu jsem vykládala na období štíra. Přeji všem vodním znamením krásný čas, ať se vám daří v lásce, ve světle a budu se těšit zase nějakého dalšího výkladu. Zachovejte mi přízeň, jsem ráda, že moje výklady sledujete, že se vám líbí, že vám pomáhají. Děkuji za vaše komentáře, lajky, děkuji vůbec, že tu se mnou jste. Loučí se s vámi Marta. Ahoj!